Knihy Harryho Pottera se samozřejmě točí převážně okolo hlavní trojice, tedy Harryho, Rona a Hermiony. Samozřejmě je v příběhu mnoho postav, které jsou velmi důležité a zásadně ovlivňují celý příběh. Kromě takových je ale právě dílo J.K. Rowlingové bohaté i na postavy vedlejší, kterých nabízí celou řadu. O některých máme spoustu informací, o jejich původu, životě, jiné se jen tak mihnou, takže by se vám klidně mohlo stát, že si nezapamatujete ani jejich jména. No a přesně na to budu cílit v dnešním kvízu. Dnes se totiž budu snažit otestovat vaši paměť a vy si budete moci ověřit, jak dobře znáte vedlejší postavy z Harryho Pottera. Než se do kvízu pustíte, měli byste vědět, že pokud jste nečetli knihy, některé otázky pro vás mohou být velmi těžké a možná na ně tím pádem ani nemůžete znát odpověď. To ale neznamená, že byste se je neměli pokusit zodpovědět, třeba vás to právě naláká, i k listování stránkami knihy. Otázky v kvízu jsou bodované. Můžete si tak počítat, kolik správných odpovědí máte a kolik by přinesly bodů vaší koleji. Celkově jich můžete získat až 150. Právě to, které z bradavických kolejí byste své body přiřknuli, můžete napsat dolů do komentářů. Na konci videa pak najdete stupnici, podobnou jako u zkoušek NKU, podle které se dozvíte, jak jste v této disciplíně obstáli. Teď už je tu pro vás nachystaná první otázka. Začneme něčím naprosto jednoduchým, je potřeba se takzvaně rozehřát. Weasleyova dvojčata byla velmi oblíbená díky jejich vtípkům, znalostem hradu a později i produktům, které nabízely v obchodě kratochvilné kouzelnické kejkle. Kromě Freda a George se však na jejich kouscích významně podílel i jejich přítel a komentátor fanfarpálových utkání. Vzpomenete si na jeho jméno? Je to samozřejmě Lee Jordan, který byl velmi smutný z toho, když jeho nejlepší přátelé školu stylově opustili na košťatech, když byli v 7. ročníku. Alespoň stihli dát co proto Dolores Umbridgeové. Předpokládám, že u této otázky téměř všichni získali 5 bodů. Ani další otázka vás nejspíš nezaskočí. Albus Brumbál byl dlouholetým ředitelem Bradavic, samozřejmě jim však nebyl od počátku věku. Ve funkci nahradil starého kouzelníka, kterého si můžete pamatovat především ze vzpomínek a zmínek. Nejčastěji jeho jméno padlo asi ve druhém díle, jelikož právě v době, kdy byl ve funkci, došlo k otevření tajemné komnaty a smrti studentky Uršuly Warrenové. Jak se bývalý ředitel školy jmenoval? Armando Dippet. Určitě jste si vzpomněli a díky tomu si připsali dalších 5 bodů. Nesmíme zapomínat na dámy. A tak další otázku směřuji na ředitelku Akademie z Krásnohůlek. Madame Maxim si jistě pamatujete. Ona popravdě jde jen těžko přehlédnout. Vzpomenete si ale na její křestní jméno? Pokud ano, vaše kolej získá dalších 10 bodů. To ji oslovoval a vzpomínal na ní především Hagrid, kterému hned padla do oka. Jeho poloobří přítelkyně se jmenovala Olympa a já věřím, že jste si na to většinou vzpomněli. Příběh se však neodehrává jen ve světě čar a kouzel. Harry prožíval i nepříjemné chvíle v domě Dursleyových. Téta, strýc ani bratránek se k němu nechovali hezky, byl pro ně většinu času jen přítěží a tak, když Vernon pozval na večeři potenciálního zákazníka, aby ho přesvědčil k velké zakázce na vrtačky, teta Petunie celý den vyvařovala, Dudley trénoval slušné chování a Harry měl jediný úkol – zalézt do svého pokoje a být ticha. To nakonec kvůli skřítkovi doby mu opravdu nevyšlo. Ale k otázce, vzpomenete si na příjmení manželského páru, který na večeři přišel? Pane a paní Masonovi, smím vám pověsit kabáty? Asi Dudleyho nejzdvořilejší věta na několik let. Po otevření tajemné komnaty bylo hlavní trio přesvědčeno, že zatím stojí Draco Malfoy. Proto se rozhodli využít mnoholičný lektvar, aby právě jeho vyspovídali v přestrojení za zmiozelské spolužáky. Ron s Harrym se proměnili v Krabbeho a Goyla. Hermiona v kočku. To samozřejmě v plánu nebylo. Hermiona si myslela, že má vlas jedné spolužačky ze zmiozelu. Vzpomenete si na její jméno? Hermiona s ní soupeřila v soubojnickém klubu a právě proto získala z jejího hábitu domnělý vlas. Dívka, která prý nebyla žádný krasavice ani kulihrášek, se jmenovala Millicent Bulstrodová.
Velkou zkouškou pro Harryho Pottera byl turnaj tří kouzelnických škol, do kterého se dostal, aniž by se o přihlášení pokusil. Na druhý úkol skoro nestačil dorazit, nakonec ale mohl být tím, kdo jej vyhraje. Jenže bral vážně píseň ve vejci, která měla být indicí k tomu, že se úkol bude odhrávat v jezeře, a pokoušel se zachránit všechny, kdo na jeho dně byli. Nakonec promarnil hodně času. Krum a Cedric své milované vyzvedli, zůstal však Ron a sestra Flair, šampionky krásnohulek. Vzpomenete si na její jméno? Pokud ano, 20 bodů si připisuje právě ta vaše kolej. Sestra Flair Delacourové se jmenovala Gabriela. Harry se s ní pak ještě setkal, když dorazila na svatbu své starší sestry. Po smrti Albuse Brumbála se společnost rozdělila. Část kouzelníků věřila v jeho dobrotu a schopnosti, jiní začali jeho život zpochybňovat i kvůli dílu Život lži Albuse Brumbála od Rity Holoubkové. Jeden ze zastánců, a také jeho dobrý přítel, však těsně po jeho smrti uveřejnil velmi pozitivní nekrolog a také si o Albusovi promluvil s Harrym na svatbě Billa a Flair. Znáte jméno dlouholetého přítele bývalého ředitele Bradavic? Alfias Doge měl původně s Brumbálem po škole cestovat, tyto plány však zhatila smrt jeho matky Kendry, a tak se Doge nakonec na cesty vypravil sám. Z příběhu si moc dobře pamatujeme dva ministry kouzel, Corneliuse Popletala a Rufuse Brouska. První před nástupem Voldemorta zavíral oči, druhý sice pracoval na ochraně magické společnosti, avšak tajil neúspěchy a snažil se, aby ministerstvo vypadalo jako vítězná strana. Možná i to napomohlo celkem hladkému převratu a ututlání jeho vraždy. Smrt jedi pak do čela dosadili jiného muže, který sice sám nebyl stoupencem zla. Kletbě Imperius se však neubránil a tak se zapojil třeba i do bitvy o Bradavice právě na straně pána zla. Víte, koho Voldemort dosadil do úřadu, když získal ministerstvo na svou stranu? Pokud si vzpomenete, 20 bodů je na vašem kontě. Velkým krokem k úspěchu bylo právě Jaxliho úspěšné podrobení Piuse Břichnáče kletbě Imperius. Právě Pius Břichnáč se stal ministrem v nejtemnějších dobách. A teď už jdeme na poslední dvě otázky, které jsou rovnou za 25 bodů a také proto budou velmi složité. Přemysťování je velmi užitečnou schopností, kterou však spousta kouzelníků dokonale neovládá a proto volí jiné způsoby cestování. Naučit se přemysťovat se však mohou studenti již při lekcích v Bradavicích, které jsou určené pro studenty 6. ročníku, a kurz je placený a vede ho zaměstnanec ministerstva. A právě na jméno tohoto zaměstnance se ptám, jak se jmenoval lektor přemysťování? Orientace, odhodlání, opatrnost. Tato tři slova byla heslem Velkého křížka, chlapíka, který se jakoby ztrácel před očima. Možná to bylo způsobeno právě častým přemysťováním. Jeho jméno zní v originále Velký Twycross a samozřejmě stejně jako u jiných otázek v tomto kvízu uznáváme jakýkoliv jiný překlad. Harry po celou dobu ve škole měl jednoho stálého soupeře, a teď nemám na mysli Lorda Voldemorta. Draco Malfoy byl už od počátku studia Harryho sokem, který mu znepříjemňoval život. Jejich rivalita ještě narostla, když se Malfoy i díky otci, který nakoupil 7 nejnovějších košťat, dostal do fanfarpálového mužstva z Miozelu na pozici chytače. Harry však už mužstvo byl o rok dříve a tak si zahrál ještě proti jinému hráči na tomto postu, který byl pak právě nejspíše nahrazen Malfoyem a nebo ve škole už končil. Tohle je velmi těžká otázka, nejsem si jistý, jestli jméno vůbec padlo více než jednou. Takže pokud si na jméno chytače vzpomenete, získáte opravdu zasloužených 25 bodů. Dovolím si citovat první díl. Davem to zašumělo, když Adrian Piusi upustil camrál, jak se ohlížel přes rameno na něco zlatého, co se mu myhlo kolem levého ucha. Harry to postřehl. S krajním vzrušením se vrhl střemhlav dolů tam, kde zahlédl zlatý záblesk. Ovšem, zmiozelský chytač Terence Hicks ho uviděl také. Takže ještě jednou, jméno chytače z Miozelu v prvním díle bylo Terence Hicks. Pokud jste si počítali body, můžete si teď ověřit, jakou známku byste dostali, pokud by tento test byl u NKU. Mimochodem, když dáte odběr a like, můžete si přičíst bonusový jeden bod. Známku vynikající obdržíte, pokud jste získali 130 a více bodů. Druhým stupněm nad očekávání budete hodnoceni při 130 až 101 bodech.
Přijatelné tedy, ta poslední dobrá známka, je od 100 do 81 bodů. Mizerné, což už sice neznamená, že jste úplně prošli, ale ještě to není tragédie, je mezi 80 a 41 body. To slovo hrozné jasně evokuje, že 40 až 11 bodů není žádná sláva a pokud patříte do kategorie troll a máte 10 a méně bodů, no asi byste si to měli ještě jednou přečíst nebo alespoň pustit v televizi. Pokud chcete, můžete se svým výsledkem pochlubit v komentářích a napsat, které koleji byste své body připsali. Jak už jsem říkal, tenhle kvíz byl spíše tak asi pro ty úplné potrhedy, nicméně věřím, že i fanoušci, kteří sledují třeba jen filmy, měli šanci některé odpovědi odhalit. Považujete tento kvíz za opravdu těžký, nebo se vám zdály otázky snadné? I to mě zajímá, protože až budu nějaký další tvořit, můžu se od toho nějakým způsobem odrazit a zkusit tu obtížnost ještě přizpůsobit. Teď budu už jenom rád, pokud se vám video líbilo, abyste taky získali ten bonusový bod, dali like a případně odběr kanálu, pokud vás baví videa ze světa čar a kouzel, a já budu velmi rád, pokud se setkáme u dalšího kvízu a nebo jakéhokoliv jiného videa, které na tomto kanále vyjde.